Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude o knížkách, které jsem si k porodu přečetla. Konkrétně je to Hypnoporod, Znovuzrozený porod, Bonding, Aby porod nebolel a Hovory s porodní bábou. Vezmu to postupně, řeknu vám, jak se mi která líbila. Většina z nich byla fakt super, takže bych vám je ráda doporučila, takže tak v krátkosti, co od ní jako můžete očekávat, co se v ní dozvíte a tak dále. A jinak jsem chtěla říct, že těch knížek je jako určitě spousta. Já jsem hledala spíš ty zaměřený, řekněme, na psychiku, ale je tam i spousta věcí jako praktických, kdy jet do porodnice, co se děje v který době porodní a tak dále. Takový ty knížky, jak je miminko veliký, kolik měří, váží, co má třeba v tu dobu vyvinutý, tak na to jsou super už i různé mobilní aplikace, které vám hlásej, že jste v tolikátým a tolikátým týdnu, tolik dní těhotný, co se právě s tím miminkem v kterém daném týdnu děje. Já takhle na to počítání se mě líbila aplikace Pregnancy Plus, která byla teda v angličtině a od nějakého pak týdne, měsíce, je to i jako placený, takže to už záleží na vás, jestli to pak zaplatíte nebo ne, já jsem se teda neplatila, ale vidíte tam, kolik dní jste, v jakém jste týdnu přesně a tak dále. A pak se mi moc líbila aplikace od Nutrilonu, myslím. Hodně tady ty všechny výživy mléčný, dětský, jako mají určitě ty aplikace. Mně se líbilo, že to bylo takový přehledný. Nikdo mi tam nikde nevnucoval, abych jako svýmu dítěti hnedka dávala nějaký umělý mlík. Ani abych si já kupovala nějaký jejich tyčinky, nápoje a podobně, takže to jsem byla ráda. Dokonce tam nějakým receptu bylo i sojový mlíko, tak jsem z toho měla radost. Takže na tohle jsem spíš používala takhle ty různé mobilní aplikace. No a teďka jdu teda pomalu k těm knížkám. Proč jsem se vůbec rozhodla jít jakoby tímhletím směrem nějakého přirozeného porodu a zabývat se spíš tou psychikou? Bylo to asi proto, protože jsem na začátku si přečetla pár příběhů na blogách, komentářů u porodnic a byla jsem z toho prostě úplně zoufalá, nešťastná, vyděšená a chtěla jsem prostě něco takového klidného, laskavého. A říkala jsem si přece, že to není normální, aby jako to, ten porod byl tak šílená věc, když mají lidi tolik dětí. Prostě mi to přišlo blbost. Určitě neberu žádnou z těch knížek jako nějakou modlu, že bych úplně všechno prostě z toho brala. Z každého jsem se vzala něco jiného a musím říct, že i celkově za tu dobu těhotenství se mě hodně názory mění. A je to jako přirozený, když člověku přichází informace, zpracovává je a pak se k tomu nějak postaví. Takže já už teďka postupně vezmu jednu knížku po druhý. Je to teda určený spíš pro lidi, kteří se zabývají právě nějakým tím přirozeným porodem a chtějí to prožít tak nějak jako v klidu. Nechám vám vždycky dole napsaný, jak se ta knížka jmenovala i s autorem, kdybyste to hledali, abych tady díka nemusela komolit ty jejich jména. První knížka, která se mi dostala do ruky, byl Hypnoporod. Ani nevím, jak jsem na ní vlastně narazila, ale dala se sehnat normálně v knihkupectví, takže jsem si ji koupila a musím říct, že to bylo přesně to, co jsem potřebovala. Hrozně moc laskavý, hezky napsaný, pozitivní věci v tom, ale i hrozně moc jakoby praktických. Ze začátku tam jsou, myslím, nějaký různý příběhy, já už to úplně taky všechno nepamatuju, že jo, ale co jsem si tady takhle založila, věci, s kterými ještě mám v plánu jako pracovat, tak jsou právě různý relaxace, dýchání, různý masáže, který vám třeba může partner i provádět jako zad, cvičení, afirmace, vizualizace a opravdu prostě moc, moc hezky napsaný. Nebylo v tom vůbec nic, co by mě jako nějakým způsobem děsilo, spíš to bylo prostě takový na práci pro sebe, bylo tam i cvičení jako fyzicky, kdybyste se tady chtěli sednout a prostě se nějak protáhnout, tak co je třeba vhodný. Na konci i jsou fakt popsaný dobře ty doby porodní, to, kdy je vhodný, je do porodnice, je tam i taková ukázka porodního plánu, který je teda asi na 10 stránek, ne to přeháním, ale třeba na 5, na 6, no možná na 7. Takže to mě třeba přišlo jakoby zbytečný, protože si myslím, že by se tím v porodnici asi neměl čas někdo úplně zabývat, ale pokud vůbec jako nevíte a chcete něco laskavého, tak si myslím, že tahle knížka vám může dát jako úplně všechno. S tou jsem byla opravdu moc spokojená a je to jedna z nejlepších, kterou bych vám doporučila. Další knížku mám teda Znovuzrozený porod. Je to vlastně příběh toho Michela Odenta, který přichází asi v 80. letech do Francie a dostává prostě na starosti nějakou malou kliniku. On tam myslím jako chirurg, ale má právě na starosti i jako nějakou malou porodnici. No a je tam vidět jakoby celý ten vývoj toho, jak jemu přijdou některé věci třeba nesmyslený, jak se dělají a snaží se je tam změnit a pak tam prostě do té porodnice jezdí lidi ze širokého okolí, prostě z jiných států a tak.
musím říct, že ta knížka byla moc hezky napsaná. Říkala jsem si, že je škoda, že některé věci, co už zjistili v 80. letech, že jsou nesmyslný a že jsou třeba zbytečný, tak se u nás furt jako rutině dělají v některých porodnicích, ženy se k tomu nutí a tak dále. Takže tohle ta knížka byla super, i když mi z ní bylo trošku smutno, co se děje tady v dnešní době. Jediný co, tak možná jsem nebyla úplně připravená jako na nějaký obrázky, co tam jsou. Jsou teda fotky normálně jako reálných žen, který rodějí. Není tam vidět jako nic nechutného nebo tak, spíš jako třeba výrazy v obličeji. Samozřejmě je to přirozený, je to normální, ale v tu chvíli jsem to prostě asi úplně nečekala a myslím si, že třeba kdyby si to jako prohlížel někdo, kdo ani není těhotný, že by ho to třeba mohlo trošku zaskočit, tak to jsem si jenom říkala, že vás upozorním. Hodně se mi tam líbilo i srovnání jako bohatých až chudých žen, který když rodí, tak je tam právě rozdíl toho, že ty bohatý za prvé kolem sebe mají strašně moc lidí a strašně moc informací a potom právě jako hrozně šílej, vyvádějí, křičej a pak když třeba rodila nějaká chudá, tak on jí pak na konci říká, jako vás to nebolelo a ona říká, a ono to jako mělo bolet. Jo, zase tím, že hrozně nás utváří to, jakoby v čem žijem, co posloucháme a pak se to v nás odráží. Takže to byla další knížka, která se mi moc líbila. Další z knížek, kterou jsem četla, byl Bonding, porodní radost se to jmenuje. Jestli nevíte, co je to bonding, tak to je právě to, že po narození je vhodný miminko hnedka přeložit na tělo matky, kůži na kůži, předtím, než se umeje, zabalí a všechno. A ideálně ho tam hodinku, dvě prostě nechat. Vytváří se tam ta vazba, je to o psychice miminka i maminky, dobrý nakojení a spoustu dalších věcí. A já jsem se tohleto, jsem tyhle ty informace jakoby měla, takže jsem čekala, že se dozvím něco super úžasného, což úplně jako nebylo. Já to nechci nějak hanit, já tu knížku určitě dočtu, až budu mít jako po porodu, ale je to hodně zaměřený na miminka, který jsou předčasně narozený, jak je tam právě ten bonding důležitý. A já se musím přiznat, že ty příběhy těch úplně malinkých miminek, který často třeba ani nepřežili a tak, prostě pro mě vůbec nebylo příjemný. Vidíte, jsem skončila asi v polovině, protože když už asi čtvrtá kapitola byla jako, když se něco pokazí a začínalo to prostě zase těma jakoby hrozně negativníma příběhama, tak jsem si říkala, že tohle je období, kdy to číst nechci. Myslím si, že je to super knížka třeba pro zdravotníky, porodní asistentky a tyhle ty lidi, aby pokud nevědí důležitost bondingu, tak třeba by líp pochopili, protože bonding se normálně jako v celé Evropě, minimálně tý západní, dělá úplně běžně i po císařských řezách a všem. A u nás tohle to jako ještě docela vázne. Další knížku mám, aby porod nebolel, vy jste se vždycky hodně smáli, když jsem to jako někde ukázala, že jako jsem úplně blbá, že porod přece musí bolet. A to je přesně to, o čem ta knížka je. Těhotenství a porod jako příležitost práci na sobě. Moc se mi líbí ten podtitulek. I jsem se to jako zpětně uvědomila, že je to prostě o práci na sobě. A ani ne o tom, co přímo ona píše tady, ale celkově jsem měla potřebu tak nějak jako vyhodit z bytu věci, které prostě nepotřebuji, nepoužívám a udělat to prostě tady hezčí, čistší, útulnější a tak dále. Tohle to je příběh teda Lucie a celý ty její rodiny. Ona má ve výsledku těch dětí 5 a teďka nevím, jestli první jedno nebo dvě rodila v porodnici, zbytek teda rodila doma. Je hrozně krásný vidět, jak ona k tomu přistupuje, jak ona v tom hledá tak nějak jakoby logicky ty věci, proč jí to teda vlastně bolelo a proč ten porod nebyl tak krásný, jak si jako vysnila. A potom na sobě různě pracuje. Je to i o automatický kresbě, což já jsem teda neskoušela, protože já se přiznám, že já moc umělecky nadaná nejsem a tyhle věci mě tolik jako nebaví, ale i to bylo jako moc zajímavý. Moc mě líbí, že on tam vlastně do toho, do té knížky zasahuje i její manžel, takže tam jsou i jako pasáže z pohledu muže, který si myslím, že jsou taky super, protože co my víme, že jo, co se těm chlapům v hlavě honí. A pak i když jsem to dávala Renději přečíst, tak, nebo jsem to předčetla, tak opravdu si myslím, že to bylo jako moc, moc pěkný. Moc se mi tam líbilo i to, jak ona měla hrozně moc síly, jako před i po porodu, jo, prostě kontrakce, tak ještě rozbírala borůvky s dětma a druhý den po porodu zavázala dítě a šli na 30-kilometrovou túru a tak. A myslím si, že ta paní je jakoby hodně známá takhle ohledně věcí, jakože porod nebolí a tak. Takže tohle ta knížka se mi taky moc líbila, byla zase strašně moc jakoby laskavě napsaná a moc, moc milá. Možná se mi tahle ta líbila úplně nejvíc,
ale je to těžký, každá byla prostě trošku jiná. Vyrušila mě pošta, takže já doufám, že jsem dořekla myšlenku, co jsem chtěla. A chtěla jsem jenom ještě říct, že se mě často ptáte na porody doma, co si o tom jako myslím. Já si myslím, že je to hlavně svobodná vůle každého. Myslím si, že český systém tomu jako nepřeje, což třeba od zahraničí, jako tam to fungují tyhle ty věci úplně jinak. Takže je to samozřejmě názor každého, já se tady nebudu pod videem vůbec nikým dohadovat, že je to nebezpečný nebo tak. Možná jsem se to taky myslela, ale stačí mít různé informace a čísla a ty statistiky jako mluví úplně jasně. Tak, takže to bylo o Lucce a o jejich porodech doma. Opravdu je to moc hezky napsaný, ať jako plánujete rodit v porodnici nebo doma, tak tam je spoustu takových jako hezkých věcí a právě vidět, jak ona sama na sobě během toho těhotenství pracuje. A nepovedlo se jí to během ani toho druhého, ani třetího, možná až od toho čtvrtého, ale fakt moc pěkné. Poslední knížku, co jsem dočetla, jsou Hovory s porodní bábou. Je to jakoby psaný formou rozhovoru, jsou to moc hezký, krátký jako kapitolky, kde se od toho jakoby lehce odtrhnout ve smyslu, že to není nějaký souvislý text a můžete to číst třeba i v autobuse, když jezdíte ze zastávky na zastávku, nebo když někde čekáte, ale bylo to hrozně čtivý, takže já jsem to opravdu četla jako poměrně rychle. Dá se tam třeba zjistit, jak vypadalo porodnictví dřív, protože nevím, kolik paní je, ale má už tu praxi za sebou dlouhou, dělala v nemocnici u Apolináře, potom byla na stáži v Dánsku, kde je taky hrozně zajímavý, jak to funguje. Potom, co třeba se tam ještě zajímavého, právě vhodný místa jako k porodu, takže tam je i spoustu vyvracení mýtu právě o těch domácích porodech a tak dále. A i spoustu právě o medikaci při porodech. No prostě pokud vás tyhle ty věci zajímají, zajímá vás pohled zdravotnictví i třeba co se týče financí a toho, že třeba epidurál úplně nedostanete jenom proto, že chcete, aby se vám ulevilo, ale protože to mají nemocnice od pojišťovny dobře proplacený a další takovýhle informace, tak tuhle tu knížku teda určitě taky doporučuji. Úplně jsem si pak zoufala, že s touhletou paní projít těhotenství a rodit i klidně v nemocnici si myslím, že by mohl být opravdu jako skvělý zážitek. Potom je ještě Klára, co píšou Vegazín, na který jsem vás taky upozorňovala, teďka je zase nový díl, takže se určitě mrkněte. Tak mi psala, že je i přednáška dvouhodinová, tak já vám ji taky, když tak dám dolů do infoboxu, kdyby vás zajímala. To zase bylo takový diskuse se ženama, co se právě s nima jakoby dělá v ordinaci u gynekologa a ona některé věci vyvrací, že jsou třeba zbytečný nebo že se prostě třeba v jiných zemích nedělají a u nás je to prostě navíc a třeba to nemusí být ani úplně zdravý, prospěšný. Takže to je to, co jsem vám chtěla říct, pak nechám vám dole víc odkazů. Ještě se mi hodně líbila, pak jsem narazila na přednášku, kde mluví ženy o svých porodech v zahraničí, který teda cíleně jako jeli porodit do zahraničí, to je opravdu jako taky super přínosný, to mě hodně bavilo. A ještě jsem vám chtěla doporučit, to mi zase doporučila Janča, je dokument Orgasmický porod, je to dokument teda americký, taky vlastně pohled na porody doma a porody v porodnicích. Takže to taky si myslím, že bylo hrozně moc jako přínosné. Koukali jsme na to s Rendou, bylo to vlastně jakoby fakt moc hezký, ne žádný strašidelný záběry z porodu, ale moc takový laskavý zase film a ukázání, jak ty věci fungují jinak. A i když je to Amerika a já většinou, mně přijde, že ta Amerika je odstržená od reality tady, tak ve spoustě věcech jsem viděla, jak se to v České republice děje prostě podobně. Jinak musím říct, že mě tohleto téma jakoby hrozně baví, mě asi baví jako celkově objevovat něco nového a tohleto je něco, v čem jsem zase našla smysl prostě těch těhotenských dní a přineslo mi to fakt jako hodně takovej klid a rovnováhu. Takže já vám to doporučuju, samozřejmě je to na každém z vás. Vím, že minule mi někdo psal, že jako lepší nevědět nic, než mít informace a bát se, tak to je samozřejmě volbou každého. Já teda radši informace a nebát se, než jako něco jiného. Takže to jenom na vás. Tohle to bude všechno o těch knížkách a další video bude nejspíš, co si balím do porodnice. Tak se mějte moc hezky, děkuju vám a ahoj.